Děkuju. Takže vy se u nás ucházíte o místo. Co pak jste studoval za vysokou školu? Studoval jsem 6 let lesní inženýrství. Aha, aha. A kolik tak denně vypijete piv? No, 10-15, podle situace. Aha, to je dobré, to je dobré. A máte nějaké speciální schopnosti nebo dovednosti, o kterých bychom měli vědět? Ano, mám. Dokážu zcela nepozorovaně vypít pivo. Opravdu? Ano, už během našeho rozhovoru jsem nevypil, aniž byste si toho všimnul. Jak jste to... To je dobré, to je dobré. Takže pane Tauchmann. Ano? Mám pro vás dobrou zprávu. Jste přijat.